Slavia Fans TV, Slavia Zorya Luhansk 2-0, máme tady Andul. Andul, jak se ti líbilo dnešní utkání? První půle, festival neproměněných šancí, v druhý jsme to nakonec zlomili. Jak jsi to prožívala dneska? No, jako musím říct, že ta první půle byla hodně napjatá, byla docela smůla a byla jsem z toho taková nervózní, ale naštěstí v té druhé půli už to pak se to prolomilo a štěstí bylo i na naší straně, takže super. Christos Zafiris dneska opět úžasný výkon, jak bys hodnotila a jak dlouho si myslíš, že vůbec ve Slavii může takhle skvělý hráč vydržet? No, to je otázka, samozřejmě podle toho, jaký přijdou nabídky, on je hrozně rychlej, technický hráč a uvidíme, no, samozřejmě by bylo dobrý pro Slavii, kdyby vydržel, ale otázka jak dlouho. Petr Ševčík dneska minimálně podle komentářů z tribun působil trošku takovým pomalejším dojmem. Jak bys hodnotila třeba jeho výkon? Už ještě jednou jenom kdo? Petr Ševčík. Jasně, možná nějaká únava i třeba z předešlého utkání, možná trochu nervy, hraje se doma první zápas, ale potom vydržel celý zápas, nestřídal, takže já myslím, že dobrý. Mohamed Tijani nastoupil dneska zase asi na 10 minut, dal druhý vítězný gol v řadě. Myslíš si, že si zaslouží třeba základní sestavu v neděli v Jablonci, nebo jak bys hodnotila jeho výkon a jeho přínos pro náš tým? Já si myslím, že asi na druhou stranu mu tady ta karta jakoby žolíka spíš víc vychází, že nastoupí klidně i později, ale je hodně aktivní, vystřídá ty unavenější hráče a myslím si, že mu to klidně i sedí víc, než kdyby byl v základu. Ale třeba zabojuje a bude v základu i příští zápas. Vezeme si výsledek 2-0 do odvety, kterou budeme hrát v Polsku v Lubinu. Co od té odvety čekáš? Myslíš, že postoupíme, zapotíme se ještě hodně, nebo co od toho čekáš ty? Já bych řekla, že to určitě nebude jednoduchý zápas, ta odveta. Myslím si, že určitě není na místě to nějak podceňovat a nastoupit tam v co nejlepší, nejsilnější sestavě to bude možný. A uvidíme, no. Samozřejmě 2-0 je dobrý výsledek do odvety a snad jim to pomůže venku. A kdo byl dneska podle tebe nejlepší hráč zápasu, kdo se zaslouží speciální pochvalu od nás, od fanoušků? Od nás, od fanoušků, no, to je těžká otázka, ale mně osobně se hodně líbil právě Zafiris, jak jsi zmiňoval, takže ten určitě, ale i Holeš jako kapitán taky splnil svoji roli podle mě na 200%. OK, Andul, díky moc za rozhovor, děkuju. Děkuji.